Vážení diváci, vítám vás ve sledování dalšího našeho pořadu. Objekty za mnou naznačují, že dnes budeme ztracené časy hledat v nějakých železárnách. Ano, je tomu tak, jenom to nebudou železárny nějaké, ale vítkovické. Představíme si je na filmových záběrech z doby, kdy podnik, nazývaný tehdy Vítkovické horní a hutní těžířstvo, slavil už té výročí svého založení, tedy v roce 1928. V roce 1828 rozhodl olomoucký arcibiskup arcivévoda Rudolf Jan o výstavbě vysokých pecí ve Vítkovicích. Tak vznikla Rudolfova huť, první z mnoha dalších provozů, které postupně učinili z železáren největší závod pro výrobu oceli, železa a válcovaného zboží u nás. A v mnoha ohledech i v Evropě. Kromě vysokých a jiných pecí vyrostla tady strojírna, kotlárna, mostárna, lisovna, šroubárna, rourovna a mnoho dalších provozů. Vycházely odtud mimo jiné ocelové součásti pro stavbu lodí, kotle, zalomené hřídele, oběžná kola těžních věží, železniční kolejnice, dvojkolí pro lokomotivy a vagóny, ocelové konstrukce mostů, anténních věží, moderních budov, ale také plechy a roury nejrůznějších rozměrů a hřebíky. Při tom výčtu se díváme na historické fotografie železáren z konce 19. století, kdy film ještě neexistoval. Dokumentární film o vítkovickém horním a hutním těžířstvu, který se promítal v místním centrálkinu v rámci oslav 100. výročí založení železáren, se v původní podobě patrně nedochoval. Ale zůstaly po něm různé kousky, ustřižky, výstřižky, svitky, fragmenty i nepovedené záběry, které kdysi kdosi slepil bez ladu a skladu. Pokusíme se z tohoto materiálu vytvořit pokud možno zajímavý pořad. Na úvod pohled na město. Z komíny štíhlou věží kostela svatého Pavla a zámkem, spíše tušeným než viděným. Vítkovice měly tehdy přes 27 000 obyvatel. Zastavěná plocha železáren byla téměř 62 hektarů. Jejich roční výroba činila přes 600 000 tun surové oceli a přes 500 000 tun válcovaného zboží. V roce 1928 pracovalo v železárnách, Rudných a Uhelných dolech asi 33 000 dělníků. Úředníků byly 3 000. O zaměstnance bylo na svou dobu, a nejenom na svou dobu, dobře postaráno. Zdravotní péče zcela zdarma, závodní nemocnice, podnikové byty, invalidní a starobní renty, závodní stravování za pár korun, velká prodejna potravin s nízkými cenami a další vymoženosti. Teď se ještě díváte na celková panoramata této obrovské fabriky. Za chvíli si v rychlém sledu ukážeme jednotlivé provozy a pokud to filmy dovolí, tak i posloupnost technologií. Voda, uhlí a železná ruda, to jsou základní suroviny pro výrobu železa. Ruda přicházela do této výklopny vagónu, kde byla překládána do speciálních kontejnerů a odvážena na homogenizační skládku. Tam čekala na chvíli, kdy bude spolu s koksem vsazena do vysoké pece. Ruda pocházela buď ze švédské Kiruny, nebo z vlastního dolu ve slovenských Rudňanech. Tehdy to byly Koterbachy. Vysoké pece stály v blízkosti koksovny a ta zase v sousedství kamenouhelného dolu Hlubina. Lepší vzájemnou polohu si lze stěží představit. Pohledy na koksárenskou baterii. Po skončení procesu, během kterého vzniká také koksový plyn a další produkty, je koks vytlačován z pecí a ihned ochlazován vodou. Přivážení koksu k vysokým pecím.
Koks i ruda jsou sypány do takzvaných okovů a šikmým výtahem s výklopníkem dopravovány na sazebnu v horní části vysoké pece. Hořením koksu ve vysoké peci vzniká vysokopecní plyn, který se ukládá do plynojemu. Zajímavé pohledy na spleť potrubí, odvádějící z vysoké pece kichtový plyn. K těmto záběrům mám od odborného poradce napsáno, že se jedná o odpych vysoké pece, vylévání surového železa do pánví a jejich převoz po kolejích do ocelárny. Železo i strusku tady přepravovaly mašinky, vyrobené před první světovou válkou v lokomotivce ve vídeňském Floridsdorfu. Toto je hala Energocentrály 4 s parními generátory, přetrvačníky, dmychadly a dalšími zařízeními na výrobu elektrického proudu. Spotřeba železáren a dalších provozů byla v té době značná, 128 milionů kWh. Pohledy na šrotiště před novou ocelárnou. Železní šrot z příměsí surového železa se dál zpracovává v Siemens Martinských ocelářských pecích. Tam byla pro kameru moc velká tma. Panorama výrobní hal nové ocelárny a válcovny. Tam právě vidíme odlévání ocely ze sklopné takzvané Velmanovy ocelářské pece. Kamera se ocitla v dosti ošemetné situaci. Úprava chemického složení ocely tekutými feroslitinami. Pánev z ocelí putuje do odlévárny, kde se lije do takzvaných kokil. Tam vznikají ingoty, které po novém ohřevu v peci je možné dál zpracovávat, válcovat, kovat či lisovat. Opracování ingotu do požadovaného tvaru na takzvané blokovně. Zatímco většina technologických postupů se na filmech dochovala jen útržkovitě nebo je úplně vynechána, v tomto případě je tomu právě naopak. Co tady právě pod údery mohutného buchadu vzniká, už začíná být patrné. Ano, je to podobné železničnímu kolu, ale kolo se vším všudy, to bude až po několika dalších operacích. Nový ohřev a lisování v obručárně.
Kování hřídele, na kterou budou nalisována kola, vznikne tak dvojkolí. Několik pohledů do válcovny plechů různých rozměrů. Těmito březovými metlami se čistil povrch plechů od okují. Teď pozor, zčista jasna se z válcovací stolice vynoří manipulátor na obracení plechů. Válcovna trub. Ti úskoční, doběla rozžhavení hadi jsou možná efektní pro kameru, ale práce tady byla asi dost nebezpečná. Ještě jeden pohled do válcovny trub, tentokrát z jeřábu. Ohřívací pece, válcovací tratě, expedice, sklad sochodů pro výrobu trubek, to všechno prý teď vidíme. Na závěr této filmové procházky starými vítkovickými železárnami se ještě podíváme na pěkné záběry z haly těžké mechaniky. Většina z toho, co jsme dnes viděli, už patří do historie. Ale tato hala se nejvíc podobá současnosti Vítkovic, i když zrovna oběžná kola těžních věží už se tady asi nedělají. Viděli jsme dnes mnoho techniky a velmi málo lidí. A tak si teď na závěr jednoho člověka připomeneme. Bydlel v tomto zámku postaveném v roce 1847 uprostřed areálu železáren, protože byl v letech 1920 až 1932 generálním ředitelem Vítkovického horního a hutního těžířstva. Jmenoval se doktor inženýr Adolf Lonenstein. Bariku, domů. Někdy během léta 1928 byl nafilmován, jak ze zámku odchází do kanceláře na starém ředitelství. Cestou tato významná postava vítkovické historie jakoby náhodou potkává svoje direktory, inženýry France France a Julia Spitzera. Těžko si lze dnes představit, že z takovéto kanceláře bez jakýchkoliv technických vybožeností dneška by bylo možné řídit a velice úspěšně řídit tak obrovský a složitý podnik. Dnes, kdyby vypadly počítače, tak se veškerá činnost i hned zastaví.
páni ředitelé se toho rána u pana generálního střídali jako apoštolové na orloji. Vážení diváci, pokud se na náš pořad podíváte i příště, uvidíte v něm několik zajímavých staveb z 30. let minulého století, jejichž ocelové konstrukce vyrobili a smontovali Vítkovické železárny. A na závěr nám filmové záběry z 5. prosince 1928 ukáží, jaké to bylo, když železárny slavily z té výročí své existence.